Tak a máme tady další uskupení dnešního podvečera. Také to máme v programu napsané jako volné dívčí uskupení. Ptal jsem se, co to je. Jsou to děvčata, které se zejdou náhodně, nebo zešli náhodně z různých konců, dokonce z Prahy. Zvukař, pan zvuk. Javorov sedlo v raný koň,
Dalším súborem, který nám dneska je večer, nebo v podvečer, který vystoupí, je Vonica. Vonica je sdružení zejména bývalých a zralých tanečníků a tanečí slováckého súboru Vonica z 80. roků, které vzniklo spontánně v roku 2008. Zaměřují se prevážně na moravskoslovenské pomezí, především na horňácko, moravské a i slovenské kopanice. Od roku 13 začali pořizovat nové kroje, co mají na sobě, jsou kopanické. Vidíte tam ale také pozůstatky těch horňáckých, protože spěšej Vonica používala horňácké kroje. Když jsem se ptal na úplné začátky ve válečných rokoch, ta první vznikala, druhá kolem těch 80. roků a třetí včil zhruba od roku 2008. Součástí souboru je od roku 2015 cymbálová muzika Vonica s primášem Alexejem Gazdošem. Uměleckým vedoucím je Jan Míčka, vytvárá dramaturgii souboru, taneční styl a i choreografii tanců. Dnes si také zahraje na kopanické a horňácké gajdy. Solo zpívají a tancují Petr Masláň, Jaroslav Vioral, Vít Šabršula, Jitka Marušálková, Hana Slavíková, Jan Míčka, Libor Zeman. Vonica.
jste včera viděli, tak to byla ukázka obrázků z Kopanic. 2 čísla ze 6 částí tanců a písniček z Horňáckých, včera jsme na Horňácku, z kopanických dědin. Tady toto, co tady včera bylo, tak byly zbojnické v podání starých pánů, to jste si všimli, že jsme to jenom jako, ale doufám, že pořádně. A ty hrozenské a čardáše byly z Kikulských Kopanic, takže na pomezí Moravy a Slovenska. Ještě k tomu patří ty další 4 a ty další jsou z Vápenic, ze Starého Hrzenkova, z Výškovca, ale to si necháme na později. Včera vám ještě ukážeme novnější tanec, to je obtáčaná ze Starého Hrzenkova, taková jemná ukázka, že na těch Kopanicách tancovali aj trošku jináč, než tady ty nadúpané hrozenské a čerdáše. No a potom se ukáže muzika. A Lexa říkal, že vás trošku poškádli, když jsme v Javorníku. A teď jsem si vzpomněl na jednu takovou ukázku, kdy, protože ještě já jsem Hrozdolhoťan, tak hraju na gajdy občas s děvčicama a s chlapama z Lhoty. A byli jsme ve Vacanovicách před několika rokama a byli tam děvčice z Velkej, ženský sbor. A já jsem tam byl v tom celém modrém, mojem kroji. Modrý kabát, modré nohavice, šmugáč na hlavě. A ta jedna se odvážila a říká mě, ale vy máte náš kroj. Já říkám, ale to není váš kroj, to je můj kroj. A to samé se stalo dneska tady tomu našemu primářovi Lexovi. Vy máte náš kroj. A Lexa říká, že to je můj kroj. No, takže Lexa vám zaspívá nějakou tu Javornicku a my potom nakonec ještě si zahrajeme a zaspíváme vám a nám, protože my to máme rádi, sedlácké z Hroznové Lhoty, gajdošské, a protože máme tady kamaráda z Javorníka, tam z toho konca, Ivana Urbánka, tak Ivan si s náma zahraje, takže budeme hrát na ty horňácké gajdy oba dva. Takže děkuji, že mě tak dlouho posloucháte a včera už znovu tancujeme a zpíváme. Ľudia povedajú, že nemám frajárky. Ľudia povedajú, že nemám galánky. Ona je malúčka, varuje pohanky. Ona je malúčka, varuje pohanky.
Ja prejev tatíčku, ja prejev ňagavan. Dajte ho tatíčku na paňský Javorník, javorník, prez javorník chodník, a zále mi lavdať, kam ja budem chodit, a zále mi lavdať, kde ja budem chodit. Aby bylo čut ten huk. Huk? Waxa huk? Huk vesel. Kdyby nebyl pastýř trúbil, byl bych si dívčana mluvil. Ale začal pastýř trúbil, nechtělo mě dívča slúbil. Nemáš mi krávy dojí,
že možná zatmíme dneska, nikto to nepredpokladal, zpívá Janek Charásek z Lipova. Když jsem já šel přes hory, přes zelené úhory, čul jsem zamilování
Janek Krásek a v čilbi nám měli nastoupit ženský a mužský sbor z Javorníka. Řekli mě, že to bude taková trošku generálka na horňácké slavnosti, takže bližšíně k tému nerekli nic, ale já jsem akorát, tam jsme se o tom bavili, často vzpomínáme určité osobnosti, a samozřejmě z Javorníka by toho bylo také na kus reči, ale já jsem se tady jenom tak v krátkosti a okrajově vzpomenout Pavla Sťahla, učitela, a právě, že nedávno se mě do ruky dostala taková brožura, kterou on napsal o starých věcách, prakticky jak se žilo, jak se hospodárilo, jak se varila režná, protože jak si Javorník je známý svoju režnu a napsal tam i takový verš, že si to prečtu, začíná být tma. Javornická režná, to je nápoj bohů. Dobrá na žalúdek, na bolavú nohu. Nohu potreš špuntem, půl litr si vypiješ a všetkým nemocám okamžitě sa vyhneš. To tam napsal v tej režnej. Napsal tam strašně moc věcí, popis starých strojů a jenom spomenu jednu takovou vzpomínku na něho, když jsem tam jezdil, když měl ještě dobytek. Vždycky bylo první, pojď dál. Cigarety měl našoulané, vykládal mě to z čeho, anglický tabák, viržínský tabák, on to míšal všecko, který jsem fajčil, ještě jsme si zapálili, kávu uvaril velice dobrou vždycky. Štamplu si dal, že říkám, nedám, já jsem autem, co, ale mám tu aj majoránku namočenou. To už ti můžu říct, jako co bych to nerekl, však co, majoránku a namočil, poviem, Pavle, nedám si, jako já jsem autem stejně, tak bych si to nedal ani. Ale povím ti povedať takovou príhodu. Byly horňácké slavnosti, měli byt, chystali sa, dojeli ke mne dva kamarádi. Dojeli ke mně a jeden mu bylo strašně zle, ale strašně nevěděl, co teda. Říkám, počkaj, já tě vyléčím. Tak do hrubé štample jsem ulejil čákev tejto namočenej majoránky, lupil štamplu, za chvíľu si pýtal druhou, potom tretí, já už nevím kolik, měli jsme pol slaniny na stole, začal si ukrajovat, začal jesť. Povídá, tak potom to někdo zakazuje. Povídá, máš pravdu. Máš pravdu, potom napsal ještě ke konci té knižky je věta, kterou tady už jenom prečtu a končím s tím. Na konci té knižky je napsané: Vzpomínají pamětníci éry majstra Kubíka, když něco nahrávali v brněnské televizi a museli dlouho čekat před studiem, někdo navrhel. Majstre, však mohli bychom si aj něco zahrát v C-dur. A Jožena na to, aj zahrajeme. Mohli bychom třeba aj v D-dur nebo A-mol, ale když je to zadarmo, tak stačí aj C-dur. Javornický mužský a ženský sbor.
každý svoju stranu. Keď dojdeme do záža, keď leží oca náža, Dobrý večer! Dobrý večer! No vítajte, chlapci, keď už jste došli. A co nám nesete, prosím vás? Kde jste se tu vzali? Ale prosím tě, však čujeme vás zpívat, jdeme tadíma zpíváte, děvčata. Máme takové prima chutě, že byste nám aj mohli ujet. No, ale stejně nemáme co, nevadí, ale už si sedníte. My jsme se polekali, že přijdou zbojníci a to akorát naši domácí lezu z hospody. No, keď už tu spomínate tých zbojníků, řekne vám, co nepovídali z vináríku. Bylo to jedenkrát v létě, hrozná búrka sa strhla, pršelo hrúza. Čildo si ťuká u mináríku na okno. A to Jánošíkovi chlapci byli. Chceli sa usušiť. Minárici sa báli ich pustiť dalej, ale když ich uistili, že im nic neporobia a nepokradnú, tož ich pustili. Teďka zakúrili, navarili čaju, ale chlapcom začalo školúkať v bruchu, že prej, keby im něco dali aj pojest. No, my jsme chudobní, začínali horekovat minárici, my nic nemáme, len tu jalovičku, ale tu chceme na podzim predat, aby jsme sa zaopatrili na zimu, nakúpili nejaké hávy, boty. No, nakonec po velikém presviečovaniu, lamentírovaniu jalovičku zabili. Hostina potom byla veliká, po nejakých štamprlách sa aj zpívalo a tancovalo. No a nakonec velice dobre zaplatili mináríkom. Ujcovi nasypali plný širák rýňáků, tak jak za 2 jalovičky. No, co z toho plyne? Od tej doby sa nemuseli javorničtí bát z bojníků, že ich dobre pohostili. Jo. Zahraj nejakú tu o tých zbojníkoch. Zaspívaj. Aj. Nebudem hajníkom, lež budem zbojníkom, pojdeme zaháňat barance chodníkom, pojdeme zaháňat barance chodníkom, barance chodníkom a ovce do lidu, barance chodníkom a ovce do lidu, bude
když tu máme také Roby, tak bychom si mohli až zatancovat. Muziko! Za hájíčkem, za